šel za svým snem? Je čas zjistit, co mladý pan Savčuk umí. A stal se legendou NHL. Na jedné straně je nejlepší brankář ligy Ten Hoch Savčuk. Pro svůj tým. Když to dokážeš, jsi hrdina. Když ne, jdeš do baru sám. Si ale nechal zrujnovat své soukromí. Tohle je můj jediný domov. Film podle skutečné události. Goalman. V pondělí ve 20:15 na Joy Cinema.